Jak bys mi prodal, a vyrůstal jsem v 90. letech, jo? Mm -hmm. ne, jakože jsem se narodil v 90. letech. Jak bys mi prodal nějakýho pořádného atmosférického rošťáka? Já bych tě měl svéz. Mm -hmm. A ty bys to chtěl taky umět. A taky dělat. A taky to zažít. Prostě okay. jako ze své ze pozice. Nic víc bych nemusel udělat. Ty bych tě sves atmosférickou M3 -kou E36. -kou v těch tvejch dolomitách. <laughs> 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 tak by bylo jako řešeno. – Já teda okay. po, po takových jako starších autech koukám rád, ale vlastně jako nevím, z čeho si vybrat. Mně se vždycky jako líbí ty velký motory. Já mm -hmm. už jsem jednou v 8 třeba měl, mm -hmm. a zrovna na Islandu, jak mm -hmm. jsi to zmínil, tak to na osmi, táho, tam jsem měl Forda Explorera taky od toho těsný. Na, a tam na, na, prostě na Islandu to jinak, až tam budeš, tak to uvidíš, prostě tam to nic jiného jako nedává vlastně Nevím, jestli se to povede, ale jako chtěl bych to zvládnout v létě. Chtěl bych to zvládnout. Tam určitě tady, tady, tady jako je jako, to pěkný místo. No. Já už to chci několik let a teď jsem si říkal, že se na to musím udělat čas, protože nevím, co bude. A... A, v, a, v tom létě to bude jako fajn, protože mm -hmm. ta průměrná teplota v létě je tam třeba 13 stupňů, jo. tak to už jako docela jo, ne, jo. Jo. Ale jako a uvidíš tam prostě ty silnice a ty, prostě, jak to tam funguje, tak mm -hmm. v tom městě je to samozřejmě je v pohodě. Ještě tam Island je něco mezi Amerikou a Evropou, prostě, jo. takže v tom, tomu to i odpovídá ve všem. No. A, a, ty auta tam jsou hodně samozřejmě americký, hodně evropský, mm -hmm. tak na půl to je. A ty silnice taky, a, ale prostě zajedej za město a tam, tam prostě to je úplně jiný. No. Takže, Jasně. jako, ale uh, říkám, V8 jsem vlastně jednou měl, teď mám pořád V6. Kou. chtěl jsem si koupit V8 Forda F150 mm -hmm, na Šumavu. To jsi velký ekolog teda. No, no, no. To aby se ti někdo nepřelepil k autu, ty. To máme nepropíchal pneumatiky, no radši no. mi do nejezdím, no to ti jenom vypustí pneumatiky a na druhé straně budeš mít přelepený Magora. No. Že, já, já, já myslím, že, že to nepropichuje, no to Ne, oni, vždyc... oni je, on je jenom vypouštějí. Vypouště, jo. A k lepší Nepro, variant, to, no, a Já mám v autě do, ale do Ale ono, ono, když ti někdo vypustí tu pneumatiku, on to na ní stojí celou noc, tak si s musíš koupit novou a hůmy se kupují vždycky v páru, takže dostojí ve pneumatiky, jo. Ale tak já jsem nikdy četl, že to, ne, že to nějak propichovali, ne? V Brně. No v Brně vypouštěj. Vypouštěj. Okay. Což je teda jako... Smutný? Smutný, no. Že ne, jako majetek, no. To je jako divný trošku. A mě, mě, mě jako vždycky ta V8 se líbila, ale právě mi říkali chlapi tady z toho jak se to jmenuje. to je auto outlet vlastně, mm. když jsem kupoval Forda, tak a, jakože nedělají nic jiného, než že vyřizují objednávky na V8. Prostě lidi si chtějí nakoupit tyhle ty motory, dokud to jde. Mě se jak, mě no. teď ptají lidi, jako proč, proč, jako proč jako říkám, že automobilový průmysl je v ohrožení, že mají rekordní zisky tenhle rok. A říkám, no proč asi, že jo? Mm. Pane Bože, když za rok, za dva se přestáví vyrábět normální auta, tak prostě lidi se můžou strhat, jo? Mm. Já mám známý, co si koupil jako 412, co ví Mercedes, nový. Ty vole, jako čtyři nový, A to má prostě asi, Ne, ne prostě proti, jednoho bejde. dojezdí, tak vytáhne dalšího dojezdí, vytáhne dalšího dojezdí. Jenomže prostě mám už tak plný elektroniky, že úplně nevím, jako, jak, to bude, jak to bude vycházet. Jo. A takových lidí je plno. Jo. Hmm. Skupují 12 let Ferrari, 12 let Mercedesy. Lidi objednávají, co jde, normální V8, všechno, co má atmosférický motor, tak to kupujou, nebo co má velký motor, tak to kupují. No. To mě vlastně na tom nejvíc mrzí, že vlastně celý život se člověk snaží, jako, já nevím, ale, já, no, jako ne každý, já si chápu. Přes ale... Přesně, mě, co si říct, mám úplně stejnou myšlenku. No. Prostě to je 35, mě 37, no. to je něco přes 30. A jako člověk vyrůstá v něčem, začne být úspěšný, chce si užívat. A já jsem zase říkal, musím si kupat ty staré auta, protože jako vždycky budu potom moc jít a koupit si novýho nejdražšího Mercedesa, Jasně, nový nejdražší no. Ferrari. Mm. To mi neuteče. Takže jsem vždycky ty brachy vzal, jako jsem si starýho Aston Martina, starou Lagondu, koupil jsem si starý prostě, starý, starý Rolls Royce, starý Bentley. Hmm. Ty novými neutečou. Kámo, utečou. Káma, utečou. Za, jako, ty auta se přestaly vyrábět kvůli nějakým Magorům. Hmm. To je prostě fakt strašně smutný. A já vůbec jako, jako opravdu teď jsem přesně v té pozici, jsem si říkal, ty staré auta žerou hrozně energie, nechám si prostě tu svoji sbírku, která může stát na koberci, já to můžu prostě mít, můžu se s tím jako čtyřikrát za rok se s každým projedu a prostě půjdu a koupím si třeba nový Ferrari, nebo si koupím prostě novýho Mercedesa. Hmm. No ale koupil jsem si, já nevím, no nový Mercedes mě zklamal, že protože už ta kvalita prostě už není, co to bylo. Nový Ferrari už si taky nekoupím, protože prostě už design nedělá Pininfarina. Jo, prostě už, už to jako není. A už ty auta vlastně dneska nejsou takový, že by mě to přemluvilo. Možná, jestli bych si koupil fakt jako ze čtyřku m -ko, nebo něco, jo, nějaký poslední m -ko, Teď třeba si M3 kombi, prostě třeba hezký počin. Hmm. Ale stejně, když to srovnáš jako s tím, co bylo před, před, takže si říkáš, ale to už za to nestojí. Hmm. Už ty peníze koupím jako E46, ICS, -ko, něco hmm. a prostě na běžný ježdění. Jako pod, jo, prostě už, už jako by ty sny se vytrácejí, protože ty předpisy pro tu výrobu těch aut jsou takový, že jako ne, prostě nezažiju to, že bych si jako na důchod šel koupit nový Ferrari a měl z něj radost. Si elektrický. To mě bavit jako nebude úplně. No. Jaký plagáty jsi měl na stěně, když jsi byl malý? to je jasný, že jo. Prostě jako všichni kluci okolo mě měli Lamborghini Diablo, stejně jako já. To jsme měli taky. Pro mě fialový Diablo, hmm. a fialová 30 SE, prostě nejkrásnější. Fialová. Jo. fialová no. Ty Vždyť. nemáš rád tu fialovou, protože nemáš rád ty menšiny, že jo. Ale... <laughs> ale... Užeme, co je zatím, no. A... <laughs> Máme titulek, ty vole. <laughs> já jsem si celou dobře říkal, co to asi bude, ty vole. Ne, ne, ale... je. Diablo 456 Ferrari, No, já jsem tři... měl modelky hlavně než plagát. Já jsem, jako, já jsem si jako rozstříhal okay. vždycky takový ty uh, kalendáře, to jsem si nalepil na zeď, to je ono. Okay. Přesně tato fialová. Přesně třeba takový ten třetí nahoře, nebo Diablo. to, betonové betonový, takový to vlevo dole, ta fotka, to, když to jdi To, měl to je někdy v těch, ono, já nevím, devadesátkách, to měl Donald se na to. Trump tohle. Donald, ne, barvou. ne, ne, Donald měl modrou, Donald hmm. měl šmolové modrou a měl SVčko. Jako. – To byla modrá, Svěčko SVČ, pardon, měl čtyřkolku hmm. modrou, okay. což je špatně. Zkus to Donald Trump Lamborghini. Já jsem uh, viděl nějakou fotku, měl jsem Modrý VTčko, hmm. tohle jsem měl já, akorát 1 k 18. <laughs> Tohle, tohle, to tohle, tohle, byla moje, tohle byla moje dětská láska. Modrý Donald Modrej, modra, a tam někde budeš mít někde Donald na pumpě. Tak to, to druhá, druhá na hoře, to... Donald na pumpě. Nahoře druhá fotka. No, podívej, no. hele, růžová. Vidíš, ty já, jsi si splet tu polokoši, má takovou fialovo-růžovou. Tak hmm. už vím, čím to je. Ale je to, je to VT, je to čtyřkolka. Donald, je, Donald se mě nezeptal, co si má koupit, udělal chybu. To je jako velmi nepovedený auto, jo. Ten roadster je skvělý, ale bohužel oni ten roadster dělali pouze pouze ve čtyřkolce. Takže to hmm. Diablo v tom roadstru je zkažený tou čtyřkolkou a je to fakt jenom jako přesně takhle jako vzít tu buchtu a, a, a takhle být Donald prostě s, tou, s těma vlasama a být A proč proč a ta čtyřkolka a... je to? Ne, ne, nefunguje ta věc, nefunguje. Ty pěreš do zatáčky a prostě tam něco ti kopne vepředu pod, pod, tou malou kapotou, jak tam vůbec nemá co dělat. Jo. To prostě je jenom marketingový zločin, kdy prostě jako si lidi myslí, že je bezpečnější jezdit čtyřkolkou, protože prostě jako nevědí, jak funguje auto, jak jako hmoty hm, v autě, jak fungují a tak dále. No. Jako Diablo, Diablo za dokolka se řídí skvěle za mě, i když lidi říkají, to je velmi nebezpečný a nedá se s tím jezdit blbost. Diablo se řídí skvěle. Testarosa, lidi pomlouvají. Testarosa velmi pohodlný, komfortní, skvělý Ferrari, který má vyvážený, dobrý řízení to byly takový auta mýho dětství. Ferrari 456. Um, to je stará Bugatti, EB110. Bugatti EB110 bylo jako jedna z největších lásek mýho dětství. Aha. A dokonce se mi teda osud, osud Bugatti EB110, když ji tam najdeš, tak tak vy, vy. to jako se všichni rádi podívají, protože to je, to je opravdu jako lásk. Vidíš tady i několik Ta, těch nevím. aut, co jsou na těch fotkách, znám osobně, konkrétně nahoře, to, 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 modrý uprostřed, to je z Campo Galiána, z aukce. Uh, pak to je jedno stříbrné, je, vidím tam i prototyp fotky. Mm -hmm. To jsou tak rýznam hodně osobně, protože ono jich jako nebylo vyrobeno zase tolik. Tady je sice fotka mi m Michala Schumachra, on měl žlutou ve skutečnosti, neměl stříbrnou, to je SSO, měl, ale, ale žlutý, ne stříbrný. Takže Michal Schumacher tomu dělal pro promo, Alan Delon tomu dělal promo, když to vznikalo. Hmm. A já se přímo znám osobně s panem Artiolem, s Románem Artiolem, který si splnil sen a ožil značku Bugaty. A díky tomu to pak koupil Volkswagen, udělal jako Verona a Chiron. Ale tohle to může za, za, to, že vůbec existuje Bugatti ještě dneska. Jak ta značka po válce zanikla a Romano Artioli si říkal, on to vyprávil, když bylo výročí vzniku továrny v Campogalliano. říkal, jak je možný, že takový fenomén jako Bugatti po válce zanikla. Jak je to možný? A měl celoživotní sen to obnovit. A povedlo se mu to.